nějak zhodnotit rychle zápas dnešní? Prvně bych chtěla pogratulovat domácímu týmu, dneska byli lepší než my bohužel. Měli trošku výškovou převahu, my jsme si s tím bohužel nedokázali poradit. I když jsme střídali v obrany, tak to nezabralo. Takže tak, to byl klíč k úspěchu a my jsme bohužel nehráli dneska svoji hru, nedodržovali jsme spacing, nehráli jsme to, na co jsme zvyklí, a proto domácí vyhráli. Měli jste naopak v něčem navrch proti domácím? Vzhledem k tomu, že jsme měli menší sestavu, tak jsme doufali, že domácí snad uběháme, budeme mít rychle protiútoky, ale vzhledem k úspěšnosti domácích jsme skoro žádné protiútoky neměli a tím pádem jakoby naše výhoda vůbec nebyla. Jaký další zápas vás čeká? Teďka myslím, že následuje reprepauza a další zápas mám takový dojem s Hradcem Králové. Tak hodně štěstí a děkuju. Děkujeme. Naschledanou.